nechápu, proč musíme makat místo Chase? Chase rozdotila bed namražených masových koulí. Ty já miluju! Tady je nákladní loď, 183. Máme spálené motory, potřebujeme tažný papír. Jasně, 183. Koukej, jak se to dělá, čum na profíka. Tak, nejprve zaměříš loď, vidíš? OK, připraven. A teďka pomalu přitáhneš tímhle čudlíkem. Tak, koukej. Já jsem zabil všechny na ty lodi! Ne. Posádka čítá 2000 lidí. Říká se jí fregata. Fregata. Tajná kalňa 442, požadujeme veští patose. Rozumím, žádný problém, jdeme to! Co kdyby to udělal někdo, kdo dneska ještě nespáchal genocidu? No jo. Jde o to, opatrně zaměřit, opatrně, opatrně přitáhnout. Předtím ještě zkontroluji, jestli je hangár otevřený, nebo není. Což jsem vynechal. Ne, hele, tam ty ještě žije, hej chlapku, čau, vidíš jo, hej tady. On je asi mrtvej, protože vesmír. Možná bychom se měli podívat do příručky. To je nápad! Nevypadá to komplikovaně. To je jen příručka na příručku! Tohle je příručka! Tady si říkají, loď je novolatelná, došlo na palivo, posem tažný papase. Jo, zachráníme vás, Suzy Q, jen tady musím poladit pár věcí. Možná tohle, a tady to posunu, a... Dobrý, ale připadá mi spíš, že se oddalujeme. Oh, sakra, to se nemělo stát, moment, ježiš. Tak jo, pořád se oddalujeme, žádný motor připomínám. A už jsme skoro mimo dosah. Odsouzen ke smrti v nicotě. Rádio by mělo vypadávat každou sekundu. Všechno je vaše vina. Zničili jsme tolik lodí a zmařili tolik životů, že nám nezbývá nic jinýho, než jít za hrůzným lordem a všechno mu říct. Kéž by to tak byl Chase! Koukej, to bude v pohodě. Nikdo se to nemusí dozvědět. Je loď 883! Posádko, obsluhu paprsku, vyjezme jsme tří lodí, bude to muset nahlásit! No a tahle byla poslední, desk vám padla.